a myslel jsem, že tam omdlím. Ahojte, ahojte, vítám vás u nového videa. Trošku po delší době, kvůli tomu, že mě potkalo zranění, kvůli kterému jsem nemohl na motorku a vzhledem k tomu, že vám tady natáčím hlavně videa spojený s motorkou, tak jsem nic nenatáčel teďka, ale už jsem zpátky teďka, odhodil jsem berle a ptal jsem se vás na Instagramu, jestli by vás zajímala moje cesta zpátky na motorku a obrovská spousta hlasovala, že jo, takže jsem se rozhodl natočit tohle videjko a objasnit vám, co se mi stalo vlastně a ukázat vám tu moji cestu zpátky, no. Takže spadnul jsem, bohužel jsem u toho utrpěl zranění kolene, přetrhl jsem si přední vaz a oba menisky. Z toho důvodu jsem byl nucen postoupit operaci, aby se to tam nějako opravilo. Operace dopadla dobře, pak jsem ležel asi 3 týdny jenom doma, nemohl jsem nic dělat, hodně mi to otýkalo. A po těch 3 týdnech už jsem začal tak nějak se hejbat, vycházet ven a teďka už jsem posledních pár týdnů i cvičil s vlastní váhou, takhle doma jenom. A teď už jsem odhodil berle včera, takže první kručky, chodím teďka opatrně, ještě to není úplně rozejbaný, mám před sebou teďka asi 2 měsíce rehabilitací a celkového rozejbávání. A takže bych vám chtěl ukázat, jak celá cesta moje půjde, jak mi to půjde, co budu třeba dělat a třeba vám to někomu pomůže, taky mi hodně z vás psalo, že třeba máte stejný zranění zrovna a zajímalo by vás co dělat, takže vám to takhle ukážu a užijte si videjko. Mám po první rehabilitaci a byla to celkem bolest, cvičil jsem tam jakoby nějaký věci. To vám třeba ještě ukážu, ale hlavně jsem to se snažil co nejvíc pokrčovat a jak to prostě nemám ještě vůbec rozejbaný, tak fakt to bolelo. Ještě paní rehabilitační mi pomáhala s tím, takže mě do toho vždycky jako zatlačila a myslel jsem, že tam omdlím, ale to musíme zvládnout a ptal jsem se jí, co bych mohl teďka jakoby dělat, jestli třeba můžu plavat a plavání mi teda nedoporučila, ale říkala, že můžu na kolo, takže úplně paráda. Půjdu na kolo, už asi dneska, nemůžu se dočkat, až budu něco už dělat. A takže takhle, takže nejspíš se vidíme na kole. Tak jo, už jsem doma a tady jsem si připravil už kolo na takovém trenažeru. Budu to zkoušet úplně poprvé, takže jsem na to zvědavý. Mám k tomu nějakou aplikaci na Noťasu, k tomu mám třeba ještě něco řeknu. Pití ready, tady mám ready už... kraťasy s plínkou, aby mě nebyl zadek. Botičky, takže hodím se do cyklistického úboru a jdeme si zkusit zašlapat. Cyklistický úbor nasazen, botičky, trenky s plínou, šandy, aby mi to nepadalo, takže správný cyklista, už mi chybí jen dres a jdem na to. Vůbec to neznám, dělám to poprvé, takže zkusím si tady vybrat nějakou trať. Tak jo, mělo by to být nastavený, takže můžeme jít na to. Jdem šlapat. Mám to za sebou, dal jsem si 50 minut jen tak prostě lehkého šlapání, co jsem schopný vůbec. Ze začátku s tou nohou to bylo takový horší, ale pak jsem to trošku víc rozejbal a bylo to lepší a lepší, nemůžu tu nohu totiž ještě pořádně pokrčit. Takže takový náročný a ještě musím říct, že co je pro mě extrémně náročný,
nedělat něco na 100% nebo na ještě víc. Prostě jsem zvyklý, když něco dělám, dělat to prostě úplně naplno, dát do toho všechno. A teď prostě úplně v hlavě bojuju s tím, že musím jet jenom z lehoučka pomaličku, všechno dělat jen tak na 20%, takže to je takový náročný na tu hlavu a takhle. Ale musím postupně po malých kručkách, aby to všechno bylo tak, jak má být, abych ještě nepokazil něco v tom koleni. Ale fajn, musím říct, že ta aplikace, kterou jsem jel teďka, takže je to super, vlastně ještě vám to ukazuje ten obraz, kde vlastně jste jak ve virtuální realitě a je to mnohem lepší, než jenom jet a koukat do zdi, takže to určitě doporučuju. A teďka už asi se jenom protáhnu, takže můžete kouknout, jak se protáhnu a vidíme se někdy pak. Tady další den a včera jsem natáčel ještě něco, jsem vám říkal o stretchingu, ale bohužel jsem nenatáčel sebe, ale druhou stranu, to se mi stalo už po několikátý, takže vždycky také špatně zapnu kameru, začnu natáčet, mluvím a je to k ničemu, takže vám to tady řeknu ještě ve zkratce jednou, vlastně jen jsem říkal, že jsem se protáhl klasicky od hlavy až k patě, dělám to takhle skoro vždycky a chtěl jsem říct, že protahování je důležitý, takže nemělo by se na to zapomínat. Je to i docela dobrá prevence proti zranění, což je docela blbý, že to říkám zrovna teď já, když jsem po zranění, ale to snad na to nemělo vliv. Ale každopádně snažte se nebejt zkrácený určitě, takže protahujte se, to je moje celé sdělení. A dneska máme další den a já si jdu tady zacvičit trošku a dát nějaký cviky na rozhýbání toho kolínka, takže sledujte to. Byly teda nějaký cviky na vlastně rozpohybování toho kolena a trošku i posílení všech těch svalů okolo toho kolene, protože ty jsou fakt slabý, to vám můžu ukázat tady, jak to koleno, teda jak ta noha teďka vlastně vypadá oproti tý druhý, normálně tý silný. Takhle vypadají teďka moje nohy proti sobě, bolavá versus zdravá. Já myslím, že je tam vidět rozdíl, že je tato mnohem menší, i ten sval prostě tam skoro není. Takhle vypadá ta zdravá, když ji zatnu, a takhle vypadá ta nemocná, když ji zatnu, takže skoro tam není ten sval, takže to musíme všechno vrátit a takže takhle ano, jdem na to. Tak jo, nějaké lehké zpevňování a cvičení mám za sebou a jsem co jsem cvičil, jsem si tady všiml v pokoji, co tady mám od vás za věci a chtěl bych vám za to moc poděkovat. Mám tady tu keramickou moji přední tabulku a tenhle obrázek a hrozně moc si toho vážím, že mě takhle podporujete a nosíte mi na závodech takové věci, takže za to moc děkuju těm, kteří mi to přinesli, takže doufám, že to vidějí.
A tím vám bych taky chtěl říct, že budu rád, když budete sdílet tohle video nebo dáte odběr a jakkoliv vlastně podpoříte tuhle moji tvorbu. A doufám, že jste si užili tohle videjko, dejte mi určitě vědět do komentářů, jestli mám pokračovat teďka v natáčení téhle mojí cesty zpátky na motorku. Určitě mám vymyšlený už, co bych mohl natočit příště a myslím, že by to mohlo být zajímavý a mohla by to být sranda. Takže tohle asi všechno pro tohle videjko, takže díky moc, že jste sledovali a mějte se krásně. Čau.